strašně těžká otázka, kdo je největší hrdina českého fotbalu, protože já si myslím, že český fotbal vygeneroval celou řadu takových hrdinů, ať už po té čistě sportovní stránce, tak po stránce lidské, a na jedné straně si člověk může vzpomenout na Františka Pláničku, který je schopen nebo byl schopen dochytat zápas mistrovství světa se zlomenou rukou. Když to je mu z širšího pohledu Josef Bican, který měl v době svého působení v času protektorátu možnost být velebený i ze strany tehdy vládnoucí německé moci, nikdy jim nekýval. A stejně tak to udělal i s bolševikem. Kdyby byl se přihlásil do partaje, tak určitě nemusel hrát na konci kariéry ve Vítkovicích a už vůbec by nemusel házet lopatou. A místo toho, aby dělal práci, která by pomohla tehdy československému fotbalu a byla hodna figury Josefa Bicana. A já mám ještě hodně blízko k Pavlu Nedvědovi, protože jsme skoro rodáci. On je ze Skalny a z Františkových lázní. A on se taky z nepříliš bohatých poměrů jenom nesmírně tvrdou prací dokázal prokousat tam, kde dneska je. A ono se to často bere jako takový to hrdinství všedního dne, ale já si myslím, že dělat správné věci každý den, že to svým způsobem hrdinství je a tyhle lidi to dokázali.